Takže čo jste tady mohl vidět do osvěda? Dneska je tady povídačka. A jde o to, že se vás chci zeptat. Vás osobně. Osobně napíšeme to do komentáře, na co odpovíte, jo? Buď mám natáčet videa, každý den má být nový video, nebo má být jenom za týden, nebo má být jednou za měsíc, nebo každý den, nebo mi dáte 20 odběratelů a budu vydat každý den, nebo týden, nevím. Dáte 20 odběratelů a budu vydávat každý den nebo týden. Nebo rozhodnete do komentáře, co si myslíte. A udělám o tom video, jak se rozhodnu. Tak já nevím, kolik teď mám odběratelů momentálně. Tak já si kouknu na můj YouTube kanál a uvidíte to taky. Jo? Tak se uvidíme u mého YouTube kanálu. Tak zatím čau. Tak bohužel mi to nešlo. Tak já až budu doma. Tak já vlastně spojím tyhle dvě videa a dělám to, že potom vlastně natočím to doma s tím YouTubem, spojím to s tímhle a bude to. Jo, tak se uvidíme až doma, až tam bude možná jedno video s kajtačkou. Tak jo, tak já už se nebudu vakatávat a já už budu doma. Čo si tady mluví, já lidi, to jsem na vlastně neměla říkat, a tady vidíte můj kanál a musím nás odběratelů a hop, a ještě kdyby dva. Tak, tohle bylo oficiálně ode mě vše, tak zatím čau.